Tento pořad vám přináší Live Signal. Živé přenosy na internet i do televize. S námi jsou vaše akce vidět. Live Signal TV, sponzor pořadu. Dámy a pánové, přichází moderátor dnešního večera Lukáš Budaj. Krásný dobrý večer vám všem, dámy a pánové, tady v sále, ale hlavně i vám, co nás sledujete prostřednictvím vašich displejů, mobilních telefonů, také tabletů, počítačů a nebo třeba i vašich televizorů. Jsme rádi, že jste s námi, a to jak tady, tak tam, kde nás sledujete na internetu. Dámy a pánové, vítejte u David Live Signal. Dobrý večer! Ještě před samotnou pozvánkou na dnešní večer, na dnešní program a samozřejmě také na samotnou talk show mi dovolte, abych sem ke mně na pódium také pozval tu nejhlavnější organizátorku, bez které by vlastně tato akce vůbec nemohla vzniknout, a samozřejmě také hlavní majitelku mediálního projektu Live Signal. Dámy a pánové, paní Marcela Soukupová. Dobrý večer divákům, dobrý večer vám všem. Líbí se vám to tady? My doufáme, že ano, a my poprosíme o krátké úvodní slovo. Mně se teda klepe hlas a ruka, ale to je asi normální. A jsem ráda, že dorazilo tolik lidí. Můžu si dokonce troufnout říct, že z celé České republiky. To stojí za potlesk. A věřím, že se budete bavit v naší talk show, kterou jsme pro vás uspořádali, nebo samozřejmě chceme uspořádat, abyste se při ní krásně bavili. Jsem ráda a děkuji našim hostům moc, že přijali pozvání. Vážím si toho. Děkujeme. Dámy a pánové, paní Marcela Soukupová. Děkujeme moc, hezký večer i vám. Dámy a pánové, David Live Signal jede do celého světa, jsme na internetu a já doufám, že nás sledujete. No a co nás dneska čeká, co nás nemine? Máme před sebou talk show s vrcholovými sportovci a vybranými sportovci Chomutovska. No a na závěr nás čeká také moderní, nádherná, krásná a hlavně luxusní a sexy módní přehlídka značky Lalavum. Já si myslím, že nemusíme vůbec na nic čekat, a jenom vám ještě všem popřejeme, ať si to užijete. Začínáme! Dámy a pánové, naším prvním hostem je Jana Zelenková. A tady je. Janíčko, pojď sem takhle pěkně k nám. Ahoj, já tě tady zdravím a posaď se, jdeme na to.
Tak vy, co neznáte Janičku Zelenkovou, tak je to vrcholová tanečnice. Já si myslím, Jani, že ty vlastně seš teďko hrozně známa mediálně, nejenom tady od nás z Chomutovska, ale samozřejmě kromě toho, že máš taneční školu Stardance, tak ty si teď i vystupovala vlastně v reality show taneční Stardance. Jak jsi to užila? No, já musím říct, že to pro mě byla velká zkušenost a samozřejmě krásný zážitek zažít tam tu maskérnu a kadeřnice a krásné šaty, spoustu skvělých lidí, kteří jsou právě na svém místě za kamerami. A právě Marek Eben s Tereskou Kostkovou byli úplně úžasní. Takže to, jak se na to díváte za televizí, tak takhle přesně vlastně já jsem to prožila přímo tam. Ty jsi tam byla poprvé jako vlastně ta hvězda, nebo už tam byla i někdy před lety třeba jako choreografka jenom? Ne, tam určitě vždycky ten choreograf tančí. A já už jsem byla oslovena před 3 lety, akorát to nevyšlo. Takže jsem byla ráda, že jsem byla oslovená podruhé a vlastně jsem se mohla zúčastnit. Ty vlastně jsi v tuhle chvíli tančila s Geňou, s Richardem Genzenem, je to ano, tak? Ano. Ale předtím si měla ještě Václava Koptu. A ten to nějak nevyšlo? No tak, Václav byl zodpovědný člověk v tom, že když přišel na trénink, tak opravdu na minutu jsme začali, na minutu jsme skončili a opravdu to chtěl všechno tak perfektně umět, že to chtěl možná umět až moc. Že to až neuměl, jako jo. Až takhle. A byl to třeba na tvůj poput, že si chceš vyměnit partnera, nebo on sám? Ne. Tam bohužel jsme ten poslední trénink, kdy jsme zkusili jakoby naplno tu sestavu, kterou jsme měli připravenou na první kolo, tak jsme ji chtěli zkusit naplno, že ji odtančíme a jdeme domů. A tam se bohužel stalo to, že jeho tělo asi bylo přetížené a už to prostě holt nezvládl. No ale když se podívám na Richarda, tak tam to tělo je taky trošku přetížené, ne? Já bych řekla, že ano, protože ono tančit před 30 lety neznamená, že to stále zvládnu tak jako kdysi dávno, takže tam si myslím, že on sám byl překvapen, jak už ho to tělo neposlouchá, samozřejmě se snažil, šel do bolesti, tak jako Václav, a řekla bych, že teda Geňa to ustál tak, jak nejlíp mohl. Já jsem tě několikrát zažil samozřejmě jako choreografku tady v Chomutově na několika akcích, ale samozřejmě, aby ten člověk, aby ze sebe vydal ten nejlepší výkon taneční, tak ty jsi vždycky byla na ně drsná, což to být tak jako musí, že jo, v uvozovkách. Byla jsi takhle stejně drsná třeba i na toho Geňu? Tak já to nevyslím, tě jako poslouchal třeba. Ne, neposlouchal tě. Ne, takže... Takže přesně tak, Honza Onder mě zná tak, jak pracuji se svými dětmi. To znamená, že samozřejmě cukr a bič. A tady teda jsem musela tak jako jenom ten cukr a z různých jakoby pozic. Takže jednou dáme si ještě kafe, ano, dáme si kafe a pak budeme pokračovat. Dobře, tak jo. A zkusíme si to ještě jednou, třeba Geňo, šlo by to. No, tak vydržme ještě chviličku, já si dám tady svůj tu ajkosku, nebo nevím, jestli to můžu říct. A, řekni. Jo, takže jdeme živě, takže... to nevadí. Vystřihnout se to nedá. Tak to je skvělý. No, takže tam to bylo takové více na pohodu a zase musím na druhou stranu říct, že to, co předvedl jakoby přímo v tom živém přenose, tak to mě velmi vždycky překvapilo. Sama jsem nevěděla už, co mám čekat od něj, protože vždycky dokázal překvapit nejenom porotu, ale i mě, co za sebe vykřesal. Je pravda, že jak tě poslouchám, tak jsem se zrovna chtěl zeptat, že v tom přenosu to vůbec nevypadalo tak, jak to teď jako říká, že byl takový skoro lempl. To ne, ale myslím si, že člověk k tomu musí nějakým způsobem přistoupit, takže tím, že já jsem měla vlastně rozdíl dvou jiných lidí, takže vlastně Václav byl tak snaživý, že prostě proto udělal úplný maximum a vlastně ještě to stále nešlo tak, aby jsme mohli jít na parket a odtancovat to před miliony diváků, tak pak vlastně ten rozdíl toho Geni, který prostě jo, tady jdu pravou, tady jdu levou, jo, tady točka, počkej, to udělám až tam. Dobře, a jak to bude vypadat, no to já to nějak udělám, jo, tak vlastně jsem měla ty dva rozdíly možnost srovnat. To je neuvěřitelný, ale jako parťák byl asi super. Nebyla jsem taková sranda, jako fakt je třeba i v jeho televizních pořadech? Fakt s ním byla sranda. Já jsem si myslela, že to dělá jenom před televizí, protože... Jako herec, že přesně tak, že umí přepnout, ale tam prostě mě neustále překvapoval nějakými vtipy a já musím říct, že jsem se s ním teda hrozně nasmála. Ale na obranu Vaškovi, Vašek je velmi inteligentní a ten humor má taky naprosto skvělý. Takže já musím říct, že jsem dostala dva baviče a já jsem se vlastně celou Stardance prosmála. Tak to je
to je parádní. A každopádně, vy jste skončili kde vůbec? Vy jste docela postoupili daleko. No, my jsme vlastně skončili v 5. kole z 10 a vypadli jsme jako 4. Tak to je krásný. To můžeme krásný. Asi zatleskat. Já si myslím, že parádní Děkujeme. Výkon. Parádní výkon. Ty jsi teďko i díky Stardance, té televizní, docela populární. Já jsem trošku vnímal tvůj Facebook, my se s Janou známe hrozně dlouho. Dá se říct už, já nevím, třeba 15 let, 16 let, ale teď tě vnímám na tvém Facebooku, kdy fakt jako třeba sdílíš, že jsi v novinách, jo, nebo že s tebou tady někdo dělá rozhovor. To úplně dřív asi tolik nebylo. Jak to teďko vnímáš, jestli se k tomu stavíš nějak jinak? Já se teda přiznám, že já jsem to nějakým způsobem neprožívala tak, že se jdu zviditelnit, protože mám takový nějaký svůj už soukromý život, který si chci žít tak jako v poklidu. A to, že vlastně o nás celou dobu psali, to, co se stalo Václavovi, to, že my změnili partnera, to, že to bylo všechno vlastně zajímavé a ještě jsem ani nevstoupila na parket, tak to bylo pro mě takový spíš úsměvný. A to, že potom jsme vypadli dřív, než se zase očekávalo a zase se o nás psalo a tak, a byla jsem tak oslovená k velkému rozhovoru. Každopádně je to dobrý promo asi pro tebe. Je to krásný. Dobře, my jsme v tuhle chvíli mluvili o televizní reality show Stardance ještě díl, než vůbec jsem chtěl, ale každopádně vůbec to nevadí. Tvoje taneční škola, která je v Chomutově, se jmenuje taky Stardance. Ano. Jak to vnímáš, že Stardance a Stardance? Tak já to zatím rozlišuju, nebo jsem to celou dobu teď rozlišovala pouze těmi velkými písmenky, že moje Stardance tady v Chomutově se píše celý to slovo, velkými písmeny, a vlastně Stardance v Praze, tak tam je jenom velké S a velké D. Teď jsem přemýšlela. Tak. A samozřejmě, že to je hezký v tom, že se mě všichni ptali, jak je možný, že už jsem tam nebyla dávno, že to není dávno propojené. Samozřejmě bych si přála to propojit i více s mými šikovnými dětmi, ale to zatím necháme dál. No, zůstaňme na chvilinku u té školy, protože přece jenom nevím, kdo všechno nás teď může sledovat, v jakých různých městech. Každopádně všichni to třeba ani neví, že v Chomutově máš taneční školu takhle úspěšnou, která, myslím, začala tatínkem, maminkou. Kdy byl ten zrod vůbec? No. V roce. Tak to je rok, nemusíš úplně říkat, ne, abych tě dobře, úplně tak, zaskočil. Tak je to určitě 26 let. Je to určitě 26 let od vzniku, vlastně kdy můj taťka se nastěhoval do Chomutova a řekl si, tak pojďme udělat taneční školu, moje mamče mu v tom pomáhala. A teď vlastně posledních pár let, kdy už můj taťka onemocnil, tak to jsem to převzala já. Já vždycky, když se potkáváme na nějakých akcích, ať je to firemní třeba ples, maturitní ples, kde třeba tvoříš i choreografie, tak já vždycky říkám na tom pódiu, že choreografkou je snad mistryně vesmíru Jana Zelenková, protože ty si za svoji éru vyhrála snad úplně všechno, co existuje. Jo? Dá se vůbec spočítat, kolik máš titulů? Je pravdou, že teďkon se mnou dělali právě rozhovor přímo jakoby o mě a o působení ve Stardance a zároveň chtěli znát právě to, jakou mám historii tance, tak je pravdou, že to nedokážu spočítat, ale byly to opravdu zvláštní jakoby poháry a různé ceny s různými věkovými kategoriemi a já jsem na to nesmírně pyšná na své děti. Je to paráda, jako protože asi dost cestuješ, nebo odehrává se spíš ta soutěž třeba mistrů světa Evropy někde blíž třeba od Čech, nebo fakt jako někdy cestujete daleko? Tak my máme velmi prestižní mistrovství světa vždycky v Rize, což pro nás konkrétně, to je Německo, kdy to máme tady samozřejmě kousek, pro Bohumín a tady ty města z Moravy, tak to mají samozřejmě trošku díl dále. Takže jinak i jsme byli ve Slovinsku, byli jsme v Polsku a myslím si, že když se koná mistrovství světa třeba v Rusku, tak tam je vlastně nereálné vůbec sehnat sponzory na to, abychom tam mohli jet, i kdyby s těmi nejlepšími třeba tak můžeme využít třeba sílu internetu, protože Live Signal vysílá fakt úplně teď do všech koutů světa. A myslím si, že pokud byste třeba chtěli někdy sponzorovat Janu Zelenkovou a třeba taneční školu Stardance, tak si myslím, že to vůbec není špatný nápad. Byla by si asi ráda. Já určitě tam mám spoustu dětí, které na sobě pracují a dosahují nádherných výsledků. Třeba teď jsme se vrátili ze světového poháru právě z Rízy, kde formace i malá skupina vyhráli první místo, což pro nás bylo teda opravdu, nevím, jak bych to měla říct, prostě vesmírný. Takže u toho vesmíru jsme zůstali. Já si až někdy jako říkám, jestli nejsi přepracovaná.
protože fakt, jako, ať už je to choreografie pro tvoje děti, pro tvoje tanečnice, pro ty školy, je to hrozně moc, stíháš to? Je pravdou, že jsem v posledních letech trošičku polevila a ty děvčata, které jsem si vlastně vychovala od 4 let a dnes jim je 18, že už vlastně chodí na vysoké školy, tak jsem si řekla, že někdy už to musí začít, tak jsem tak jako udělala dobře, tak pojďte zkusit si tu práci vy, samozřejmě tam jsem tak nápomocná, aby se mě v tom nenechala úplně samotné, ale musím říct, že mám kolem sebe velmi zkušené děvčata, které mi s tím teď už pomáhají a musím říct, že to je velmi jako ulevující. Tak to je paráda. Pojďme ještě, protože máme asi 5 minut ještě. Já jsem se chtěl zeptat na tvůj život trošku jinak. Ty jsi dneska přišla s přítelem. Já jsem vlastně ani nevěděl, že ho máš. Ty jsi říkala rok? No. Rok už. Tak to si moc nepropálila teda na těch sociálních sítích, což je možná dobře. Každopádně zrovna jsem měl takovou otázku, jestli tvůj přítel by měl být z taneční sféry nebo toho světa, anebo jestli je to jedno a musí tam být jenom ta chemie. A teď jsem zjistil, že on je z té taneční sféry. Ano, tak je to vlastně poprvé, kdy mám přítele z taneční sféry. Vždycky jsem si říkala, že to je takové jakoby v pořádku, že si každý jedeme to na tom svým vlastně, jak se to řekne, na tom svém... Na tom svém hřišti. Tak, třeba. Přesně tak. No ale vzhledem k tomu, že teď teda nás spojuje třeba salsa, kterou můj přítel učí, kubánskou salsu, tak je to velmi zajímavé, že se taky učím od někoho já. Je to moc fajn. Umí to dobře? Víš, co mě vždycky jako napadlo? Já tě znám hrozně dlouho. Já, když jsem chodil do tanečních, tak vždycky tady v Chomutově, samozřejmě jsme měli snad paní Knížetovou, Knížová, je to tak. Tak ta tam učí snad do dneška. A každopádně vždycky, když byl jive, tak já jsem vždycky odcházel, protože jsem to nikdy neuměl. Jo, mně to nikdy nešlo. Můžeš mi to ukázat? Ne. Ne. Já jsem tancovala jive ve 3. kole a jsem hrozně ráda, že už nemusím. Já jsem myslel úplně základní kroky. Tak pojď, a budeš se to učit se mnou. Ježišmar. Tak jdeme tak. Pánský základní krok, jo? Pánové vždycky začínají od levé nohy. Od levé? Od levé. Ano, takže jdeš dozadu, leva. Leva. Zpátky. Zpátky. A přeměna. Aha, dobře. A zpátky. Tak já už asi vím, proč jsem odcházel vždycky. A jde ti to docela dobře, tak pojď ještě jednou. Jedem. A přešla. Raz a dva. Raz a dva, ještě jednou, a tři, ne? A zpátky. Tři a čtyři, to by si šel moc doleva, takže. Jo, už by jsem šel. Tak počkej, tak ještě jednou, jak jsi říkala. My jsme si pustili jako, já nevím, tohle je píseň Telubega, ale to se dá taky na to tancovat, jak ne? Dá se na to tancovat, jinak je to asi mambo. No, jenom ano. To není stejný, to je jiný. Tak pojď, tak jak jsi říkala. Takže jdeme znova. A Raz a dva. Já jsem prknutý. Jo, a pak už ne, takhle. Pak je to znova. Ten základní krok se opakuje znova. Já jsem ještě... Tam jsou pak různý točky. Ano, to už jsou figury, to už jsou variace a to... Jo, já jsem koukal, že vy se tam s Genou lítali někam do vzduchu a podobně, tak prosím tě, tady nikam lítat nebudeme. Pojďme si sednout. Ještě se vás Jana Zelenková zatleskejte jí za jive, protože... Děkuju. Pro mě je to teda hrozně složitá věc, jo. Já teda, když třeba i někde já hraju nějakou party, jo, tak samozřejmě pouštíme i tyhle ty rytmy a ty holky to hrozně umí. Je to hrozně baví ten jive, jo. Já teda nevím, jak chlapi. Co tady v publiku máte chlapi rádi jive? Umíte ho tančit? Jasně. Jo? Tak kdo nám to sem přijde ukázat? Ne, nechme to bejt. Každopádně odkázal jsem i na polku, ale to už muziku připravenou nemáme, takže... No, skvělý. Jo, tak na to prdíme radši. Jana Zelenková! Děkuju. Tak, dámy a pánové, v tuto chvíli nás bude čekat další náš host, opět vrcholový sportovec, jak jinak, Ondra Bišický. Tak, přátelé, máme tady dalšího našeho hosta. Teď už tak trošku pro dámské publikum. Měli jsme tady nádhernou Janičku, teď tady máme určitě pro holky krásného chlapáka Ondru, který je kajakář. Přesně tak. Je to kajakář. Já si vždycky totiž hrozně pletu kajak a kánoj.
Každopádně to probereme později, jak tohle to všechno je a já si myslím, že i kdyby si do hlouby duše trošku zapátrali nejenom publikum tady na sále, ale i všichni, co to sledujou, tak si myslím, že jsou na tom úplně stejně. Každopádně to zjistíme potom. Pojďme se vrátit na tvoje začátky. Ty vlastně, protože máme tady vrcholové sportovce Chomutovská, byla to tanečnice, teď je to tedy kajakář, ty jsi začínal SC 80 Chomutov. Přesně tak. Bylo to, nebo moje začátky vznikly tak, že, nebo jak jsem se k tomu dostal, šel jsem na základku, kde se otevírala sportovní třída, holky se řadily mezi gymnastky a kluci rovnou mezi kanoistiku, takže takhle jsem se k tomu dostal. Rovno, takže ty jsi neměl na výběr? Ne, já jsem byl k tomu rovnou takhle přifařený. Jo, aha, a chtěl jsi třeba dělat něco úplně jiného, třeba tu gymnastiku? Ne? Ne, ne, nechtěl, nechtěl. No, protože SC 80, komu to vím, že to pojí právě více sportů. Ty jsi to tak trošku nastínil. Tak. Já vím, že známe nějaké gymnastky SC 80 Chomutov, teď tedy i kajakář. Ano. A ještě? Softball. Softball. Beavers Chomutov? Ano, přesně tak. Jo, tak ty je mají pod sebou. Každopádně Beavers Chomutov samozřejmě i všichni víme, že je velice úspěšný softballový klub tady v Chomutově a ty vyhráli úplně všechno, co se dá, nejenom tady u nás, ale i ve světě. Každopádně pojďme zpátky, to jsme si trošku představili SC 80 Chomutov. Jak dlouho to teda děláš? Dělám to 12-13 let. Tak 12 nebo 13? 12 let. 12 let. Ty jsi úplně čerstvá informace. Ty jsi vlastně včera nebo předevčírem si se vrátil ze závodu? Víš, to bylo? Ze soustředění. Ze soustředění. Ze soustředění před 3 dny. To bylo v Seville. To bylo v Seville ve Španělsku. Aha. Jak tam bylo? Úžasně. Jo? Jaký tam je počasí? Teďko je tam lepší než tady? Bylo tam rozhodně líp. Čekal jsem, že tam bude trochu líp ještě, ale 15 až 20 stupňů. Jo, byl jsem tam 3 týdny, ale co mu teda musím říct, tak byla to změna oproti jiným soustředěním, protože většinou jsme přijeli do nějakého kempu a byli jsme odlehlí od nějakého světa kolem. Mm-hmm. Takže tady jsme měli soustředění přímo v tom městě. No a ono, když jsi tam 3 týdny, tak už je to po týdnu začíná jít samozek, tak už se chceš odreagovat. Je si třeba čas, já nevím, zajít si na fotbal se podívat? Nebo... Jo, byli jsme přímo... La Liga hraje tam? Jo, hrajou první ligu. Šli jsme se podívat na ten jejich fotbalový stadion. Rovnou nás tam provedli, vyzkoušeli jsme si to, prošli jsme si tu jejich síň slávy, jako super. Jakože jsi si vyzkoušel třeba kopnout do míče? To zas ne, ale... Ne, že by tam třeba zrovna hrála Barcelona s nima, že by se tam potkal s Messi. Ne, ale v tu dobu, kdy jsme tam byli, tak tam byl nějaký zápas, nevím teď, s kým hráli, a zkoušeli jsme se tam dostat, nebo kluci zkoušeli se dostat k lístkům, ale bohužel. Nešlo to, bylo to vyprodané. Ani nějaký překupníci? Ne. Prosím tě, ty jsi účastník několika soutěží, ať už je to mistrovství světa, Evropy, České republiky. Máš nějaký třeba svůj titul, na který jsi nejvíc pyšnej? Mám, bylo to v podstatě, nebo řadím to mezi moje prvotní nejlepší úspěchy a to bylo 2 roky po sobě, rok 2013 a 2014, kdy jsem byl druhý na mistrovství světa. Kde to bylo? První v Segedu a druhý v Račicích u nás v České republice. V Segedu? Ano. To je Maďarsko? Ano. To je Segedín? Přesně tak. Tohle to vznikl ten guláš? Jo. A chutná ti? Nechutná. To se zrovna trefil, to je moje jediný jídlo, který opravdu nemám rád. Fakt ne? Opravdu. A co máš rád? Smažák. To je takový typický jídlo pro sportovce. To jde vidět, no. To jde vidět, že máš rád smažák. Já jsem dokonce tady takhle slyšel od nějakých kluků, když jako na tebe koukali, nebo spíš tady odhlek od kluku, to znělo jako hloupě, že... Jakože si sválnaté, jo, kdyby to řekli kluci, tak je to možná jako závist, jo, abych to tady říct třeba mohl, abych to říct v životě nemohl o sobě. Ale každopádně k tomu posilování stačí ti tvůj sport nebo i nějaká posilka, protože ono to je docela náročný. Hlavně pro náš sport je důležitá posilka. Jo, takhle. Takže to máme, musí. Jo, přesně tak. Máme to v rámci toho, protože bez té posilky bychom se asi neobešli. Aha. A baví tě to? Baví. Ne, že bych tam chtěl trávit veškerý svůj čas a že bych se tam musel fotit před zrcadlem, ale... Jako jiní, přesně tak. Ale baví mě to, no. Tak my jsme celkově konistika, já si myslím, že různorodý sport, protože pro nás, pro přípravu je jízda na vodě, běhání, běžky, běhání, všechno. Jo. Plavání. A co tě baví z toho úplně nejvíc, jako z toho tréninku?
ten odpočinek potom. Takže couching. Jo? Jo, jo. To máme rádi všichni asi. A co tě čeká teďko někdy v budoucnu? V budoucnu další soustředění. V lednu pojedeme do Livigna na běžky do Itálie. V lednu? V lednu. Na jak dlouho? Na 14 dní. Ale co máš radši? Samozřejmě ty jsi byl teďko ve Španělsku, kde bylo hezky, teďko zase Livigno, kde bude mráz a sníh. Dá se něco vybrat, nebo je ti to úplně jedno? Je mi to jedno, mám rád obojí, ale spíš se přikláním k té zimě. Cestuješ často takhle díky sportu? Jo, docela jo. Jo? Máte třeba vůbec čas, třeba, teď si teda říkal, že ten čas byl, ale třeba někde jinde, třeba fakt si zajít někam, jako třeba i na pivko, třeba s klukama. Na pivku jdeme, nejsem teda zrovna typ, který by byl pivo. Ale... On se kouká tvůj trenér, viď? Ne? Ne, ne. Ale chodíme, chodíme. Každopádně já vím, že ona tady je i tvoje přítelkyně, tak to možná i taky chápu, proč to nechceš říct. Jo. No to právě, když jdeme někam do hospody, tak já si dám Fantu a ona pivo. Až tak? Až tak. Až tak. Fakt? No opravdu. Nemáme se jí zeptat. Dobře, dobře, dobře. My jsme se tady bavili vlastně s Ondrou ještě před přenosem a zjistili jsme, že já před 2 rokama jsem ti moderoval maturitní ples. Pamatuješ si ještě na to trošku? Matně. Jak je to možný? Takhle. Hele, před tančení ještě dám. Jo, tady jo? Ne. Ve vzpomínce. Kdo ti dělal choreografii? Ne, já jsem se chtěl jenom tady takhle zeptat, jestli náhodou to třeba nebyla Janíčka, ne, byl to někdo jiný, tak to neříkej. každopádně já jsem se zrovna chtěl zeptat, jestli si jako matně pamatuješ z toho důvodu, že už je to dlouho, nebo je to úplně z jiného důvodu. Z té Fanty třeba. To bude z toho jiného důvodu. Z té Fanty. Jo, jo. Bylo jí hodně v ten večer. Dobře, tak my jsme se bavili vlastně skoro o všem, ale ještě mě zajímá, protože ty ve svém sportu samozřejmě ten sport neděláš sám, ty máš i parťáka. Přesně tak. Takže pojď nám to trošku rozvíjet, jak to u vás je. Původně, nebo jezdím, soutěžíme v disciplínách single kajaku, double kajaku a 4 kajaku. A o tom mluvím jako celkově a já na single kajaku a double kajaku. A poslední 3 roky se specializuju spíš na double kajak, takže původně jsem 2 roky jezdil s Martinem Seidlem z Prahy, se svým parťákem a letos jsem zkusil obměnu, takže to byl jiný parťák. Co ti vyhovuje víc, jako fakt jako být sám, anebo ta spolupráce s tím druhým? Ta spolupráce je dobrá, vzhledem k tomu, nebo hlavně kvůli tomu, že se tolik nenervuješ před tím závodem. Protože když tam sedíš sám a najíždíš do toho startovního bloku, do toho zařízení a seš v rovině a je to všechno jenom na tobě, tak to není tak příjemný. Jste kámoši spolu jenom při tom sportu, nebo se dá říct i obecně, že si dobře rozumíte? I obecně. Jo. Jo, s tím není problém. On někdo dělá vždycky dobrýho herce, víš, jakože jenom vždycky na tom place, OK, jsme kámoši, ale pak už ne. Myslím si, že takhle zrovna to měli holky ze Sexu ve městě z toho filmu, jo? Oni tam museli prostě dělat, teda tak já na to nekoukám, jo? Každopádně jsem to jenom slyšel, že normálně se vůbec nebavili, proto mě to zajímalo, jestli třeba i ve sportu se to dá takhle říct, jo? Jestli jste fakt kámoši, tak i tak. Jsme hlavně, já si myslím, že když si 2 lidi nesednou lidsky, tak nemůžou spolezit na kajaku. Máš jaký vzor? Člověče, nemám. Asi nemám. Vůbec ne? Opravdu nemám. No, možná, kdyby si řekl nějaký jméno, nějakého vzoru od vás, tak bych ho asi stejně neznal. Asi jo. Ne. Možná dokážu říct Adam van Coverden, ten už nejezdí nějakou dobu. Jak je Holanďan? Ne, Kanaďan. Kanaďan? Kanaďan. Aha. Dobře. Dobře, tak pojďme se teda přesunout k tomu, jak jsme říkali už na začátku, nějaký ty základní rozdíly, jo. Kajak a... Kánoj. Kánoj. Kajak a kánoj. Pojď nám ještě říct, co děláš ty? Já dělám kajak. Kajak. Jsem kajakář a jezdím na kajaku. Tak jaký tam jsou základní rozdíly mezi tím teda? Máme to ukázat nějak, nebo? Můžeš, pojď. Tak jo, no. Dobře. Takže, teď si sedni. Jak? Tak si pojď sednout vedle mě. Počkej, a nemám dělat toho tvýho? Parťáka? No. No jasně, tak pojď. Tak pojď za mě. Já jsem nedávno dělal... Já jsem... Pojď takhle za mě. Tak, sedni si. Počkej, mám být přímo za tebou, nebo vedle tebe a za tebou? Za mnou. Jo, dobře. Pojď za mě. Ještě. Tak. A mám spoustu techniky na sobě, jako nevypadá jo, takže... to špatně. A kde mám mít nohy, prosím tě? Nohy? Tak. Takhle. Jo. Aha. Takhle. Tak, mám se tě jako dotýkat, dobře. Neber to nějak jako víc, jo? No, dobře. Tak. Téměř, jo. Hlavní rozdíl teda oproti kánoji a kajaku je ten, že my sedíme a kánoisti klečí. Klečí. Tak, my zabíráme na obě strany, takže
ty zabíráš stejně jako já. Ano. Takže na jednu stranu, na pravou a na levou. Ano, takhle. Na pravou. Takže máme na jedno levou. Pádlo. Máme jedno pádlo, který má na obou stranách jeden list. Ano. Takovou lopatku vlastně. Přesně tak. Jako přesně. Říct. No, můžeš to ještě laicky. Jo. Dobře. No, takže to jsme my. To jsme my. A to jsme kajakáři, dobře. Přesně tak. A... Můžeš si tak. Pojď si stoupnout. No, a teď co dělej kanoisti, takže ty si kleknou. Aha. Tak. Vidíš to, jde to. Nevím, jak by to šlo na té vodě, každopádně takhle to je docela příjemný. Tak. A kanoisti nemají pádlo, jako máme my. Ano. Takže ty ho drží takhle. Mají máte list... někdo nějakou tyč tady, že bychom to vyzkoušeli? Co? Asi ne. Tam máme jako poleno nějaký. Nemyslel jsem vás, jo. Já, tamhle vzadu, tu dřevu, tam, tady, aby bylo teplo, víš, máme kam. Tak. No a zabírá se jenom na jednu stranu. Ani se nemyslel, že jste dřevo, ježišmarja. Prostě. Ani, jo. Tak. No a jedeme. A principem toho je, že se natáhneš ano? a zabereš. Takhle. Ano, natáhneš a zabereš. A střídám to i? Ne, nestřídáš. To je furt stejně. Jenom na jednu stranu. Aha, jak to vyrovnáváš, aby se měl do kolečka? Já tím, že nejsem kanoista, tak to asi neřeknu správně, ale jakoby se zalomí na konci záběru pádlo, aby si srovnal tu loď, aby jela furt rovně. S tím, že když je potom double kanoj, tak jeden pádlo je na jednu stranu a ten druhý obráceně na druhou stranu. Aha, takže to jsou základní rozdíly. Přesně tak. Dobře, můžeme se zvednout? Můžem. Jo, dobře. Tak. Tak. Já jsem rád, že jsme vám takhle společně ukázali, takže i vy, co jste nevěděli ty základní rozdíly, tak já doufám, že teď už je vám to naprosto jasný. Třeba to Ondra někdy dotáhne na olympiádu, my mu budeme přát hodně štěstí a budeme rádi, když mu ještě zatleskáme. Ondra Bystřický, pojď mu zatleskat, díky moc. Dámy a pánové, před námi je ještě jeden poslední host, vrcholový velký sportovec Chomutovska. Je to spíš sportovkyně, je krásná, je šikovná Simona Baumrtová. Tak, Simčo, ty jsi nás tady teďko sledovala, tak jsi trošku vlastně měla takovou výhodu, co tě čeká. No a doufám, že nemůžu nic předvádět teda. Ne, plavat nebudeš, neboj se, jo. Každopádně, nevím, jak bychom to tady udělali, každopádně třeba, ježíš, jak jsem, motýlek? By tady možná šel taková jako vlnka, dělají to brejkaři, ale u toho, neboj se, nemusí se vůbec bát. Každopádně, Simo, ty seš z těch sportovců Chomutovska asi úplně ten nejlepší, co se týká jednotlivců. V Chomutově se každý rok, nevím teda, jak už je to dlouho, ale vyhlašuje se sportovec roku. A ty jsi ho vyhrála asi 9krát nebo kolikrát? Já si myslím, že 9krát, ale 9krát. Nevím, jestli 10krát. Nevím. Nevíte to někdo tady v sále, jestli to někdo jako nesleduje, jestli nemá nějaký statistiky? Ne, 9krát nebo 10krát. I to je naprosto jako... No už nejsem nejmladší, co si budeme vykládat. Jsi furt mladá, ale i 9krát vyhrát vlastně tuhletu anketu a porazit všechny ty, třeba i hokejisty a všechny jako pod tebou. To je neuvěřitelný výkon, já ti jsou zatleskám, to je krásný. To je výborný. Samozřejmě ty jako jedna z mála, kromě toho, že jsi vyhrála tyhle chomutovský tituly, co se týká sportovce roku, tak ty jsi navštívila i olympiádu. Kde to bylo, kdy to bylo? Tak bylo to před 6 lety v Londýně a před 2 lety v Rio de Janeiro. Takže vlastně, jo, ty už jsi byla na dvou, Londýn a Rio. Kde se ti líbilo víc? Tam, kde jsi víc vyhrávala asi, nebo ty jsi nejlepší umístění? No, určitě v Londýně, protože já jsem spíš jako takový domácký typ, takže jo. Mám radši Evropu, než no, jako zbytek ten Londýn, světa. Jo. A ten Londýn byl, prostě byla to první olympiáda, takže všechny ty pocity z té olympiády byly úžasný a všichni mluvili anglicky, což bylo super. A já jsem tam plavala dobře, takže všechno. Všichni mluví anglicky a to bylo super. No protože vždycky každá olympiáda nebo i každý mistrovství světa, mistrovství Evropy ano. Má dobrovolníky. A ty dobrovolníci by měli umět anglicky, jenomže když měli, jako v Rio, měli takhle kartičku of speak English, tak moc nespíkovali English, takže to bylo trošku problém. Ty jsi na tom s angličtinou dobře? Obstojně. Já jsem tady řekl Simona Baumrtová, ale ty už jsi vlastně Simona Kubová. Je to tak. Já nevím, jestli to někdo takhle vnímá. Každopádně nevím, jestli teďko budou muset ve světě všude přepisovat tabulky, jo, aby ti tam dali to nové jméno. Ty jsi nedávno měla svatbu. Tu jsi asi užila taky, tak jako možná tu olympiádu. No bylo to úžasné. Jako teďka mi trošku líto, že to trvalo tak krátce, protože... Tak si jdeš znova? Já už jsem to říkala.
Počkej, jako... že bychom každých 5 let mohli to jako opakovat. Já jsem se bál, že s někým jiným. Ne, to ne. To nejde, to on, jako tady manžel sedí, veď. No tak jako i kdyby neseděl, tak... Když to v Kuba někde sedí tamhle vzadu, může nám zamávat aspoň? Tamhle je výborný. Tak, on je fyzioterapeut a mě by zajímalo, jestli to má nějaký výhody pro tebe doma, jako víš? Takhle. Já teda nevím, čemu se publikum směje, já jsem to myslel čistě profesně. Já si myslím, že fyzioterapeut v rodině, ať je to rodič, jakýkoliv příbuzný, je špatně. Protože ještě tím, že já jsem ještě taky fyzioterapeut, tak si do toho trošku kecáme a nedělá to dobrotu. Takže já jsem zkoušela dělat třeba fyzioterapii na našich a řekla jsem jim, prostě musíte cvičit 3x denně. To jste měli rádi, viď? No právě, neměli. Takže jako samozřejmě snažíme si vyměňovat jako nějaký názory, ale nedělá to úplně dobrotu, no. Ono se vždycky říká, že protiklady se přitahují, yin-yang, ale vy teda nejste protiklad, vy jste stejný. Tak já jsem blonďatá, Krištof je černovlasej. A neumí plavat? Umí. Jo? Dáváte si někdy závody? Třeba o to, kdo bude dělat večeři doma? Plavecky ne. To zatím vyhrávám, ale... To je divný. Ale uvidíme, všechno se může změnit. Ale plave dobře. Dáváš mu náskok, když si dáváte závody? Když já hrozně nerada prohrávám. takže ne, ale když jsme spolu začali chodit, tak mě překvapilo, jak dobře plave. Tak jsi říkal, to je on, to chci. Tak jako neměl úplně plavecký přednosti, nebylo to kvůli tomu, bylo to kvůli něčemu. Dobře, tak uděláme čáru nad Kubou, přece jenom je to o tobě, ta talk show. A hele, kolik ty už máš rekordů vůbec ve světě? To furt někde slyšíme, když nějaký plavání komentátoři tam mluví a říká, to má tady ten rekord, tady ten, tohle. Už dá se to spočítat? Českých rekordů? Tak začneme na českých. 8. V čem všem? Co všechno plaveš? My to máme rozdílný, že máme dlouhý bazén a krátký bazén. Takže na dlouhém bazénu, tak mám všechny 3 znaky, to znamená 50, 100 a 200 metrů znak na krátkém bazénu i na dlouhém bazénu a pak mám ještě 100 metrů polohovka a 200 metrů polohovka na krátkém bazénu. Teďka jsem přišla o 400 metrů král před 14 dny. Hrozně tě to mrzí, vi? Je mi to líto. Tak třeba to ještě přijde, protože ty 400 král už mě neosvítí. Ne? Ne, to byl taky jeden výstřel v mém životě a já už na to nemám hlavu, na ty delší tratě, už je to... Je to dlouhý. Je to i v hlavě? U mě hodně. Každopádně, my jsme se teda bavili o těch českých rekordech. Co ty světový? Nějaká Guinnessovka? Tak já jsem jednou zaplavala i evropský rekord, ale na neštěstí jsem... Promiň, já jsem přeskočil z Evropy rovnou na svět. Každopádně, dobře. Ale na neštěstí jsem skončila druhá v tom finále. Ale obě jsme plavali evropský rekord, tak to jsem na to hrozně pyšná. A pak se stala taková kuriozitka, to bylo před 3 lety. Vypustili bazén. Ne. A já jsem zaplavala světový rekord na 50 znak. Jenomže to bylo ve smíšený štafetě, to znamená, že plavali 2 kluci, 2 holky. A tím, že je to ve smíšený štafetě, tak se mi to nepočítalo. To je nespravedlivý, no. Jak je to možný? No, protože oni říkají to, protože může první úsek plavat holka i kluk. A oni tvrdí, že ta holka se s tím klukem může jakoby vytáhnout. I když každý má svoji dráhu, tak prej se může nějak vytáhnout, takže taková smůla. Jak dlouho to rozdechávala, že ti to jako neuznali? Ne, já si myslím, že to bylo špatně změřený, takže moc dlouho ne, ale bylo by to takový jako hezký. Tak já nevím, komu si všemu řekla, ať sleduje tento přenos, tak třeba to sleduje někdo z asociace měřičů. A, jo? To už ne. Asi neuznají. Tak, dobře, ty vlastně si začínala, nebo furt seš v Chomutově? Ano. Furt seš za Slávie? Chomutov, ano. Jo, jak je to celý ten název správně? Tělovýchovná jednota Slávie Chomutov. To je Slávie Chomutov. Takže trénuješ v akvasvětě v Chomutově? Ano. Ona je možná škoda, viď, těch starých lázní, co tady v tom Chomutově byly. Velká škoda. Tam byl 50-metrový bazén. My jsme tam chodili plavat vždycky se školou. Jo. My tam chodili, když venku bylo minus 20, tak, ale tam bylo teda teplo, to je teda pravda. Jo. Je pravda, že já jsem to nějak uplaval, když jsme třeba měli teďko nevím, všechny ty ne 50, počkej, kolik to bylo, 800 metrů třeba, to bylo pro mě hrozný horor, jako jo. 800 metrů, a pak nemohl vylít z toho bazénu, ani bylo, že mě všechno bolelo, ty asi taky trénuješ hodně často, aby si neměla tyhle ty problémy, jako jsem měl já. Ale mám taky takový problémy. No tak ale občas, třeba když to nesedne, tak po 20 kilometrech. Ne, to ne, tak občas, když to prostě nejde, tak to nejde už od začátku, takže se pak třeba 6 kilometrů trápím. Ale uděláš to. Dělám to, protože mi to nedovolí hlava to vypustit. No, to je super. Takže nějaká rada pro plavce,
Není to jenom o těle, to je o hlavě. Jo, určitě. A tak to je asi, to je tak nějak všeobecně asi v každém sportu. Jo, to jak říkal Ondra, že právě jako, že závodí dva, takže je to takový jako lepší, že ten stres jako přinesou sami na sebe a že jsou tam dva, nebo se ho jakoby rozdělí. Jo. Ale my jsme tam prostě sami a všechno je to na nás. Jo, že bys někoho měla na zádech ještě, že byste se měnili. Jo, že batíšku, že bych si někoho dala. Podle toho, kdo jak může zrovna, aby se proměnili. Jasně. Ty teda trénuješ, jestli se k tomu vrátíme teda v Aquasvětě v Chomutově, což je vlastně nově vytvořený takový komplex. Spíš akvapark, když řeknu, komplex, a tam je 25 metrů. To ti vyhovuje, nevyhovuje? Ta 50 přece jenom byla lepší, veď? Tak vyhovuje. Tak my nemáme na výběr, takže vyhovovat to musí. Ale tak tím, že plaveme na dlouhém bazénu v létě a na krátkým, nebo je krátká sezóna v zimě, tak na tu krátkou sezónu se to hodí plavat na krátkém bazénu. Ale tím, že olympiáda je na dlouhém bazénu, tak by pro nás bylo lepší plavat na dlouhém bazénu. Já jsem tam nedávno moderoval jednu akci pro děti. Tam hrozný vedro. Jo, to ti nevadí? Tak mě je tam příjemně, protože ta voda je docela studená, takže když vlezeme, tak nám není taková zima. Ale tam je to tak jako vychytralý systém, že když je tam hrozný vedro, třeba na závodech, je tam vydecháno, je tam strašně lidí a my chceme otevřít dveře ven, tak se to automaticky začne ještě topit. Takže prostě tam nevětrat a mít to ubedněný. No všiml jsem si, že tam máš obrovský plakát s tvým obličejem. Je to moc super, jako na to koukat každý den. No, ještě když floukralo, furt se nadechuju takhle na to, super. Takhle, on už je trošku zabledlej. Tak Big Brother tě vidí, trošku. Měl, možná podle mě by se měl obnovit, jako jo, už je to trošku zabledlý, ale je dobře, že tam je, protože seš možná motivace a inspirace pro všechny ty plavce, co tam chodí plavat. Jo. Jak často ty tam plaveš? Chodíš jako třeba dvakrát denně? Nebo... Jo, jo, jo. Já mám tak 8 až 10 tréninků týdně. Takže teďka momentálně jsem na 8 tréninkách za týden, ještě jdu zítra ráno, takže 9. Kolik? 8.30, tak to ještě dobrý, ne? To je dobrý. Jako po česti už to nedávám. Jako po česti chodím jenom, když musím, ale mě už to dřív, jako brzký stávání, mě to nedělá dobře. Já jsem z toho pak nervózní, že třeba zaspím, takže neusnu v noci. Jo. Takže je to... A pak jako nemáš výkon, že si nevyspala. Ne, to nejde, spíš jsem spruzelá taková. Pozná to manžel doma, dobře. Jo? Ano. Takže si to na chudákovi vybíjíš potom. Jo. Kubo, slyšel jsi to? Jako mnoho bylo dobrý, když jsem ještě bydlala s našima, tak jsem si to vybíjela na nich. Takže ty jsou rádi, že jsi zmizela? Jo. Asi. Pogratulovali Kubovi? Ne. Tady máš? Ne. Ne, tak... Takhle to nebylo. Dobře, já jsem se ptal Ondry, zeptám se možná i tebe, co tě čeká teďko dál, třeba nějaký mistrovství nebo další olympiáda? Tak dneska je pátek, tak ve středu odlítáme na mistrovství světa do Číny. Takže to je takový jako nejbližší. Prosím tě, kdy? Já tam letím v dubnu, nebudeš tam taky, že bychom tam... Ne, už ne. Já jsem ráda, že to... Protože já jsem se letos rozhodovala, jestli mistrovství světa, já tu Čínu nemám prostě ráda, nějak mi nepřirostla k srdci, tak jsem se rozhodla, jestli to nevynechám. Jenomže já jsem před 14 dny plavala jako rychle, tak jsem si řekla, že pojedu. Ale zaplať pánbu, jako se vrátíme před Vánoci. Ty máš v sobě neuvěřitelný motor. Takže ono je to čerství, takže letíte někdy teď? Ve středu. Už ve středu. A kam přesně do Číny? Není to Peking, je to něco jiného. Hangzhou, něco takovýhle, já nevím. Je to asi 2 hodiny od Šanghaje. Není to někdo nějaký zeměpisec, nebo tak, že by nám řekl, jestli to město vůbec existuje? Má to 10 milionů obyvatel, musí. 10 milionů obyvatel, takže to je známý město mož. Každopádně ty asi nelítáš sama, máš ještě nějaký kámošky, se kterýma letíte jako tým? Letí nás 10, 8 holek, 2 kluci. Máme převahu. To je slepičárna potom, co? V tom letadle nebo tak. Máte, všichni sedíte spolu? Já nevím, jak to bude. Tak já si myslím, že my budeme rádi, když ten dlouhý let tak nějak jako prospíme a probudíme se až v té Číně. Ale jak budeme. Často cestuješ? Já když koukám třeba na tvůj Facebook, tak ty seš furt někde pryč? Já si myslím, že ne. Jako, ne. Že, a tak já to mám dobrý, že já to mám rozdělený jako během roku, že já mám vlastně sezónu skoro pořád, že já mám volno po letní sezóně třeba 3 týdny, po zimní třeba 1-2. Takže já tu sezónu mám jako téměř nepřetržitě. A během toho roku mám třeba 4 nebo 5 soustředění a tak nějak jako závody, ale většinou jako po Čechách, takže si myslím, že to není úplně tak šílený. Jasně, tak prosím tě, Simonko, já teďko trošku odbočím, jo. Samozřejmě ti přejeme hodně štěstí, ať těch titulů a těch rekordů je čím dál tím více, ať si užíváš i to cestování, ale možná to víte, možná to nevíte, ale Simona Kubová, Baumrtová, nedávno totiž šla módní přehlídku. Já teda nevím, jestli až nebudeš plavec na vrcholové úrovni, jestli by si chtěla zůstat u módní přehlídky. Rozhodně jestli bys ne. chtěla být modelkou.
Je vidět, že jste to neviděli nikdo, takže nechtěla. A právě proto, že tady není ta voda. Ne. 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 Že jo? Ne. Že jo? Nejdu. Právě proto, že tady není ta voda. No, pe červená muž. Ne, mě by se totiž líbilo, nás dneska čeká módní přehlídka od Lalavu. A ty bys byla takovej ten, víš, ten předskokan, že bys třeba mohla ukázat, jak na té módní přehlídce si jako šla po tom mole. My jsme tam všichni nebyli, takže jsme to neviděli. Mm-hmm. Já jsem dostal funkci akorát ve foyer na té akci. Já jsem tam svítil v růžovou barvou takový, aby to všem jako ladilo, víš. Ale každopádně já jsem koukal na fotky, teď nevím, jestli jsi měla společenský šaty anebo svatební. Oboje. Oboje. A to bylo ještě dobrý. To ještě bylo fajn. Pak přišlo spodní prádlo. Ne, to naštěstí ne, to jsem odmítla. Ale pak jsem předváděla právě takový jakože bundičky s kožešinkou a tak, jenže mi se do toho nevyšly ramena. Tak jsem tam sami taky jako hrozný. Nejdu. Pojď. Nejdu. Hele, všichni něco ukázali. Tak já zaplavu. Já ten... Zaplaveš? Pojď. Já ukážu karaula třeba. To všichni znají takhle tě. Mně se právě líbí, že jsi dělala něco úplně jiného, víš? No a vidíš, že to fakt neviděli, protože to bylo opravdu hrozný. Zkus to. Hele, muzika? Pojď. Pojďte. No super. Dámy a pánové, Simona Baumertová-Kubová. Já moc děkuju všem svým hostům, protože na to, že jsme měli dneska vlastně úplně první díl, my vůbec nevíme, jestli to bude pokračovat dál, jo. Tak mám moc děkuju, mám pro vás i dokonce dárky. Takhle, nejdřív odměním dámy, protože samozřejmě jsem gentleman, takže jedna květina, ano, druhá květina, Janíčko, pro tebe. Děkuju. A prosím ti, ty kytku nedostaneš, máš tam, no, pak se ti to bude chutnat. Jo, tak. Teď jsem to vůbec nemyslel tak, že by to bylo něco jako méně cenného, jo? Tak, dámy a pánové, ještě jenom pojďme zatleskat, protože tyto tři hosté byly naprosto úžasný. Jana Zelenková, Ondra Byšický, Simona Kubová, Baumertová, děkujeme! Tak a já jsem si všiml, že tady za židlí mám ještě jednu lahev, kterou samozřejmě si já nechci vůbec nechat. Já bych ji chtěl někomu také předat. My jsme už na začátku našeho pořadu avizovali to, že dnes po talk show, která je úspěšně za námi, nás bude čekat sexy, krásná, luxusní módní přehlídka. A samozřejmě než začne, tak já bych si pozval samotného zakladatele značky Lalavum sem ke mně na pódium. Václav Chlouba! Václav už běží sem k nám, tak mikrofon. Děkuji. Mám tady projít ti dát i tohle, tak ty jsi abstinenci říkal, vej, tak to někomu dáš. Naprosto. Každopádně, Venco, nás dneska čeká módní přehlídka Lalavum, já teda osobně se na to hrozně těším, ty máš spoustu modelek tady, jak oni se třeba těšej? Je to nervák. Jo? Dobře, se ptáš, Lukáši. Kolik těch módních přehlídek už máš za sebou? Žádnou. Počkej, to je premiéra. Jo, je to první. Fakt je to premiéra, je to vzrušující. To jsem vůbec nevěděl. Je to fakt. Ale fakt jsem to nevěděl, jo. A už nenahání mě do kouta tak. Co nás čeká? No úplně ve zkratce. Co uvidíme, kromě těch hezkých modelek? Ale dobře, že se ptáš, Lukáši. Bude to takovej průlet naší dlouholetou velkolepou historií, což jsou dva roky a půl. Takže, no ale ty, ale ty máš docela úspěch, já jsem koukal Instagram, tohle máš spoustu jako odběratelů, followerů. Ty lichotníků. No. Já nechci nic zadarmo, že bys mi dal legíny nebo něco, jo. Ale, viď, já nevím. Každopádně uvidíme legíny, uvidíme ještě co, mikiny nějaký. Mikiny a outfity různý. Já jsem koukal, že ta značka to, je hrozně jako... vybral bys. Já si myslím. Já jsem koukal, že ta značka je hrozně jako moderní, je taková jako, že se toho nebojí. No, takový jsme my, to si to poznal správně. Tak, OK, tak my se na to moc těšíme. Samozřejmě teď už tě nebudu rušit, protože musíš ještě navnadit asi modelky nějakou masáží a za chvilinku tedy přijde módní přehlídka. Dámy a pánové, Václav Chlouba, pojďme mu zatleskat a my se za chvilinku vrátíme zpátky, protože teď jsou před náma reklamy a za chvilku módní přehlídka. Dobrý. Tento pořad vám přináší Live Signal. Živé přenosy na internet i do televize.
S námi jsou vaše akce vidět. Live Signal TV, sponzor pořadu. Tento pořad vám přináší Live Signal. Živé přenosy na internet i do televize. S námi jsou vaše akce vidět. Live Signal TV, sponzor pořadu. Dámy a pánové, moderátor Lukáš Budaj.
Dámy a pánové, a nejenom tady u vás v sále, ale vy, co nás sledujete na internetu, jsme zpátky po reklamách a jsme tady proto, protože před námi je nádherná, moderní, sexy a luxusní módní přehlídka značky Lalaboom. O co přesně půjde, si prohlédněte v tomhle medailonku. Design a moda mě bavila snad od jak živá, proto jsem čekal na ten pravý čas, až budu moct vykopnout dveře. Ten moment přišel v roce 2016, kdy se potkala ta správná parta lidí a vzniklo Lalaboom. Za tu krátkou dobu máme dost velkou komunitu fanoušků a ta furt roste. Design a návrhy si sice dělám sám, ale jsem obklopený parádním týmem, který se stará o všechno ostatní. Jsme extravagantní, jsme šílení, rádi strháváme pozornost, křížíme sport s uměním a neklademe si limity. Chceme dokázat velké věci a to na těch hadrech snad vidět. Prodávali jsme na Kalisov Ostrava, objevili jsme se mezi nadějnýma značkama v britském Vogue, aktuálně nám jde kampaň na očku a budeme otevírat naši první kamennou prodejnu v Chomutově. A náš největší cíl bylo dostat se do března. A jak vidíte, jsme tady. Dámy a pánové, David Lifesignal uvádí nádhernou módní přehlídku značky Lalaboom. Half a tank and empty heart.
back, back, over to you. Přehlídka Lala Boom a také samotný zakladatel Václav Klouba. Děkujeme moc. Loučí se s váma modelky, loučí se s náma taky Venca. No a přátelé, já doufám, že se vám modní přehlídka líbila, že se vám líbily modelky, že se vám líbil náš pořad, jste úžasné publikum. Děkujeme také, že jste s náma zůstali u internetu. No a těšíme se s live signálem zase, třeba někdy příště u našeho pořadu David Live Signál. Mějte se krásně a ahoj. Čau. Díky. Tento pořad vám přináší Live Signál. Živé přenosy na internet i do televize. S námi jsou vaše akce vidět. Live Signál TV, sponzor pořadu.